šla dolů. Já ona ne, aby to udělala do záchoda, ona zebleje vanu. Ten tón napovídá, co bude následovat. Tereska se na to tak podívala. To je strašný slovo. Čau, já jsem Terka. A já jsem Petr. A vítáme vás u dalšího videa. Konečně dlouho slibované video, všem se strašně omlouvám. Je to moje chyba, protože mi to vypadávalo z hlavy. Tentokrát tvoje. Dobře, jak se to vyrovnalo, karma mi to vrátila. Dneska se tady pobavíme o vtipných zážitcích z našeho manželství, z našeho vztahu, ale i z předešlých vztahů, rande, trapný zážitky, ne vyloženě vtipný, ale pak třeba i trapný zážitky. A i tady pár vašich zážitků přečteme. Ještě než začneme, dejte odběr, dejte like, dejte nějaký koment, třeba i nějakého smajlíka. Určitě sledujte Petra, tady máte jeho Instagram, tady jeho Instagram, tady zase můj Instagram, takže budeme moc rádi, když nám dáte odběr i na Instagramu a jdeme na to. A abych vám jako naši historku, jednu z našich asi jako nejšťavnatějších, neřekli hned takhle na začátku, jo. Vás necháme chvíli takhle se trápit. Chceš to říkat, jo? Jo, řeknu to, ale řekneme to nějak jako ne úplně doslovně, jo, protože by mi to YouTube zablokoval. Pár vtipných zážitků tady od vás teda mám. Ku podivu, to bylo při kojtu. S tehdejším přítelem jsme jeli... To je strašný. Kojtu. To je strašný slovo. Proč? Jsi snad Sheldon? Proč kojtus? Kojtus. No tak jako zase dobrý, to nemůžeme jako říkat, že jo? Mlískování. Mlískování. Mlískování nebo mlískování? Mlískování. No, mlískování. Kojt je lepší. Při mlískování. S tehdejším přítelem jsme jeli mým autem se schovat na jednu opuštěnou lesní cestu. Můj přítel mě dal 2 metry a vměstnat se na zadní sedačky s ním bylo trošku obtížné. Protože jsem měla stažné okýnko a nohu jsem si hodila z toho okýnka. Náhodný kolem jdoucí mě chvilku před přítelovo koncem za tu nohu chytl a sundal mi z ní botu, kterou potom dal na střechu auta. Samozřejmě jsem se strašně lekla, ale pak se začal nekontrolovatelně smát. Vzpomínám to dodnes. Ty kras. Zažil jsi něco takhle trapného? Já nevím, tak asi už většina lidí u mě ví, že já jsem na ty vztahy takovej trošičku, nebo no, na vztahy. Vždycky jsem byl takovej trošičku... Ráž. No, něco mezi rážem a... A rážem. Howardem doufám ne. Howard ten byl vlezlý, úlisnej, ušklej, to ne, to byl takový slizůnek, to ne. No, takový trouba, co se týče holek, prostě no, já do dneška, ani teď to neumím a neumím prostě číst jakoby v té řeči těla a neumím prostě číst ty náznaky a takový zase, takže mně se jednou stalo, že jsem měl rande s holkou, kterou jsem se nějakou dobu snažil. Seděli jsme proti sobě u stolu, padly nějaký skleničky, no a najednou ona se mě ptá, líbal jsi se někdy s kuřačkou? Teď, když se na to podívám zpětně, tak tam vidím absolutně prostě jasnou pozvánku k tomu, abych jí dal pusu. Ale mě to tenkrát vůbec nedocvaklo. Já jsem se na ní podíval a řekl jsem, jo, jasně. A kecali jsme dál. Teď zpětně bych si za to fakt nafackoval. To jsou takový ty, takže si vzpomeneš, co jsi v minulosti kdy provedl a člověk jenom udělá. Přesně, ani nevím jak jsem si na tu situaci vzpomněl nedávno, vzpomněl jsem si na to, co ona mi říkala a já jsem si úplně říkal, no ty jsi debil. Takže tady to já jsem nikdy neuměl, neumím a umět nebudu. Takže můžu být v klidu vlastně. No jsem v pohodě. Ahoj tedy, v prosinci minulého roku jsem začala jsem se scházet s jedním borcem. Po měsíci randění mi nabídl, ať jdu k němu spát. Já na to kývla, jeli jsme k němu, byl to fajn večer a když už jsme leželi v poste, vypadalo to, že k tomu dojde, z ničeho nic řekl. Mám takový problém, bolí mě břicho a mám pocit, že bych se u toho posral.
Dobře. To tě okamžitě vypne, to nevíš, jestli se máš smát. To tě navnadí hodně, no, jako, to je takový, jako to tě nažhaví asi hodně, jako holku. Ty kráso. Ty bláno. No já čuměla jako puk, jen jsem řekla, no dobře, v pohodě. Dobrý. To neseš, tak posereš, to nevadí. A šli jsme spát, vůbec jsem nevěděla, jak mám reagovat. Ráno mě odvezl domů a já už ho od té doby neviděla. Chudák, jim mohla muset být trapně, tyjo. Trapasy ve vztahu. Začala jsem se vídat s mým prvním přítelem. Byli jsme u někoho na sklepě, kde jsme se samozřejmě všichni úplně setli. Obžrali. Jo, obžrali. Poprvé jsem se dostala k němu domů. Ráno se rozlínu, no a na zemi, na posteli, na oblečení všude blitky. Musela jsem udělat parádní dojem, ale byli jsme spolu skoro 4 roky. Dobrý, hele, umím se do toho vžít. Není to takový úplně asi ideální jako první dojem, který s tou holkou chceš jako... Ne, to ne. Probudí se, je, to je hezká, podíváš se do tu postel a tam všude jí zvratky. Mrkev, jo, tady, tam nejde tlačenka, to máš, fuj. Nepřipomíná ti to taky něco? Já jsem se to snažil vybloknout, protože to jsem připomněla. Se ti to vpadlo do rohovky. Jo. Teď tomu bylo kolik? 7 let? Ne, blbnu, 6 let. 6 let. No, 6 let. Hmm. Na podzim. To jsem ještě pracovala v MIKu, byli jsme asi 2-3 měsíce zasnoubený, 2 měsíce možná jsme byli zasnoubený, bydleli jsme spolu v Praze a my jsme, jak jsem pracovala v MIKu, tak vždycky před Vánocema jsme měli vánoční večírky. Konalo se to v Žižkovský věži a mělo to téma jako vesmír a tak, jo. A byly tam drinky ve formě želé. A ono je to fakt jako zrádný. Jsou to taky kuličky, jako co znáte z bubble tea, pak čokoládky a fakt jako ten alkohol tam skoro není cítit. A mě to chutnalo. Snědla jsem jich tak 20. Co jsem prováděla v té Vyšiškovské věži, to je prostě hrozný. Jsem tam tverkovala, prostě všichni už odešli. Já tam možná, jo, prostě jela jsem. Hlavně nejhorší bylo, že já druhý den jsem musela otevírat krám. Jako první. A věděla jsem, že tam budu 2 hodiny sama. Jenomže prostě jsem to přehnala, že jo, najednou to prostě takhle skočilo a já měla tmu. Volám nějak Petrovi, co bylo, se nějak volá, ať mi zavoláš taxika? Jo. Jo, ten to on napovídá, co bude následovat. Volala mi, ať jí zavolám taxíka, že už jede dolů z Žižkovské věže, ať jí zavolám taxála a ať jí odveze domů. Tak jsem zavolal taxíka, on mi přesně vysvětlil, kde stojí. A já volám Terce, říká mi, hele, ten taxikář už tam na tebe čeká, vyjdeš z Žižkovské věže a na té hlavní ulici, jak vyjdeš z Žižkovské věže, dáš se doleva a 20 metrů tam odsud on stojí. Po půl hodině toho taxikáře našla. Počkat, ale já přísahám, fakt přísahám, že v tu chvíli, jak jsem ho našla, jak jsem si říkala, takhle jsem ho rychle, mně to přišlo jak 3 minuty. Fakt mě to přišlo jako 3 minuty. Asi 10 telefonátů s taxikářem i s Terkou, kdy jsem jeho přemlouval, aby tam počkal, že už tam někde je a že tam bloudí. A on byl nasraný, že přichází v okšefty. Ne, já fakt si pamatuju, že on mi prostě, jo, takhle a doleva mám jí. Tak jsem šla a fakt mi přišlo, že tak maximálně po 5 minutách jsem ho našla. A říkala jsem si, já jsem dobrá, ne, takhle na poprvý jsem ho našla. Přitom je mezi tím asi 5 káva, ale kde je? To já jsem šla doleva. To se nepamatuju. On potom ten taxikář říkal, no ona tady asi prošla okolo mě. Taková bruneta, ale šla hrozně rychle a, no minu, já, a, minu, jsi, a minula mě a šla já, dolů. Já jsem šla dolů. Já když jsem vopila, tak pak chodím rychle. Já nevím proč, já jdu a prostě chodím. No. No. Že to neskončilo, prosím vás. Takže, Tereska už u sebe ale neměla žádný penízky, podle toho, co mi říkala. Takže, já jsem musel jít vybrat penízky. Počkej, musíme doplnit, že Petr ráno stával do služby. 5 ráno jsem stával do služby. Takže už se mi docela chtělo jít spát, protože bylo po půlnoci a už bych docela jako teda něco naspal. No nicméně jsem se oblíkl, jsem vybral peníze do bankomatu ven. Já nevím, jak dlouho to trvá, po půl hodince cca z Žižkovské věže na Butovice mi volá taxikář, že už jsou tady. Tak já jdu ven, vidím toho taxikáře a najednou vidím Teresku, jak si to štráduje proti mně.
ale vůbec se mě nevšimla a tou rychlou chůzí šla dovnitř. Říkal, OK, tak jo, tak já rychle běžím za tím taxikářem zaplatit mu ten taxík. Přijdu k němu, ona už slyšna platila. Za co, prosím? Že volala, že nemá peníze. Jo, OK, tak jsem nemusel chodit vybírat, dobře, no, tak jo. Tak jsem utíkal sprintem, za terkou bude, tak už dávno byla ve výtahu, tam mě minula prostě rychlostí světla a šla dovnitř. Jasně, jsem vám ujela výtahem. A to my jsme bydleli v jakém 6. patře? V 7. nahoře úplně. V 7. patře jsme bydleli, já jsem vám ujela výtahem, už ty k tomu. No, tak já jsem tam přiběh, že jo, do toho výtahu, když ona už zavírala, je, co tady děláš? Říkala, když mě teď míjela na ulici. Já jsem se viděla, a to šla prostě přímo proti mě. Myslím si, že jsi šla dát sprchu nebo něco, jakoby, že to. Já jsem říkal, hele, už si půjdu lehnout, já brzo ráno vstávám, tak si půjdu lehnout. Tak jsem si lehnul. A mě začínalo být trošku špatně, proto jsem si dala sprchu. Začínalo být špatně. No nicméně, ležel jsem hlavou ke zdi, najednou slyším, jak uštěrka jde ke mně, lehnula si za mě a udělala. A poblila mi záda. Nepoblila, jenom poprskala. No pohodila. Ve mně by se v tu chvíli krve nedořezal. Já jsem byl fakt tak nasraný. Já jsem říkal, to se dělá sranda. Fakt to se dělá sranda. To bylo fakt hnusný. Já si pamatuju, že jsem nějak jako... A prosím, prostě jsem udělala. Asi no. Očividně ne teda. No. Ale pak jsem jako stala, pozvracela jsem chodbu. Jo, přesně. Takže ona mi vohodila ty záda. Vstala. Protože víte co, já když jsem se vlastně opila na té Žižkovské věži, tak jsem viděla, že mě vždycky pomáhalo se pak na to najíst. Jenže tam nebylo nic, co jsem jakoby vždycky si dávala, tak tam jsem si dávala nějaké krevetky a takhle. A ono to prostě nějak asi neudělalo dobře, no tomu žaludku. Mm-hmm. Šla si na záchod nebo někam jako třeba asi se najíst nebo něco. Jako no. No, jenže každopádně udělala dva kroky, poblila chodbu. Potom už jsem slyšel jenom, jak to tam nějak utírá, jak se tam snaží utírat, ale ona byla tak opilá, že prostě já jsem ráno vstál a vidím prostě na chodbě ještě zbytky těch zvratek. Uj. Šel jsem do koupelny, zeblitá vana, prostě jo. Prosím vás, aby jsme měli přímo vedle vany, jsme měli záchod. Ona ne, aby to udělala do záchoda, ona zebleje vanu. Já nechápu. To mi připomíná jednoho mýho kamaráda, Davida Kratochvíla. No. Na soustředění se vožral jako doga, šel se na záchod vyblejt. Ten záchod po tom blití byl, ten se blejskal, ale všude, zdi, podlaha, všechno bylo zeblitý, ale ten záchod byl úplně brilantně čistý. Říkal, tyve, jak se ti tohle povedlo? Já nechápu prostě, jak já jsem se bála asi, že se netrefím do toho záchodu, nevím, prostě jsem zeblila, ano, to bylo hrozný. Pak tady ještě druhý zkaz toho e-mailu, jak jsme četli. S tím samým bývalým přítelem jsme přišli domů z nějaké akce a přišlo nám jako super nápad na to hupsnout. No nebudu vás napínat, z opravdu vysoké postele jsem se svalila přímo na zem a myslela jsem, že už snad nikdy nevstanu. No asi přitom se nějak svalila, no. A to je prostě to okamžitě to takhle vypne. On je uražený. Ano, protože se ho nevšímám. Nenápadně na sebe upozorňuje. Přítel mě pozval k sobě domů. Řekli jsme si, že si pustíme nějaký film. Byla jsem strašně nervózní, byl to můj první kluk. Byla jsem tehdy dost stydlivá a dodnes se mě drží, že když jsem hodně nervózní, plácnu vždycky úplnou kravinu. No já to já dělám běžně. A co za pořád kravina? Ticho, bude. Vytáhl teda notebook, blbomne. Měl takový starší a když se notebook zapínal, byla tam tmavá obrazovka oprostřed kužel. Já jsem ukázala na ten kužel. Máš kužel? Ty jsi taky. A nahlas jsem udiveně řekla, to je kvádr? Podíval se na mě, co to bylo, jestli jsem normální. A já už neřekla ani slovo, takže jsem vypadala jak úplný demen. Ježíš holka, já úplně s tebou soucítím, já jsem nejednou právě v nervozitě. Plácla nějakou blbost. To mi připomíná to, co já jsem plácla za kravinu ohledně. Většinou jako ty blbosti v našem vztahu jako začínám já, no. Nebo jenom já. No jak co já jsem plácla v tom leteckém muzeu. Koukali jsme se v leteckém muzeu v té venkovní expozici na ty staré stíhačky. Každá to má teda jakoby v jiném prostoru, ale většinou to mívá jakoby v přední části před kokpitem toho pilota, mezi špičkou a kokpitem toho pilota. Je taková, co já nevím, dejme tomu 5 cm v průměru dlouhá tyč.
Ta tyč tam slouží k tankování paliva. Tankování paliva. Tam tudy se tankuje palivo. I za letu to jde. A Tereska se na to tak podívala. A říká, prosím tě, tady tou tyčí, tou voní v tom vzduchu šermujou? Ne, do sebe bodaj. Nebo bodaj. Jako víš co, teď, když už jsou nějak dole, tak bys tě jako v denně píchlo. Já jsem byla tu dvou těhotná, to se omlou. Já jsem si tu chvíli představil, jak oni tam prostě v té rychlosti 2000 km za hodinu prostě tam do sebe píš, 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 píš. Došli mi náboje dupíchat. Jsem to nevěděl, tak já příště radši nebudu se. Ne, prosím, příště mi zase řekni nějakou takovou deferu, to bylo úplně úžasný. Když se nebudeš věk, klidně se ptej, prosím. Bude to někam zapisovat, protože to... Myslíš jako ty hlášky ve ruky. A jo. Mě to nikdy nikdo nevysvětlil, prostě jsem to viděla, jak jsem říkala, no tak když jim dojdu náboje, tak prostě ještě přiletí blíž tomu protivníku, je do něj bodnou aspoň tím. No ten čelovalem do koleny jsem mu to tam řekla. Tak, druhý příběh. To byl zase s jiným. Kluk mě poprvé pozval k sobě domů, že mi představí rodinu a budu tam i přes noc. Normálně jsme si povídali, leželi v posteli, koukali na film a tak. Když se mi najednou začalo chtít na velkou, jenomže já úplně nesnáším, když mám jít takhle na záchod, na návštěvy, na tož ještě u kluka, jo, to znám. Nejhorší jsou ty záchody, kde navíc ještě ozvěna. Jo, kde to není pěkně malinký prostor, kde prostě je to žbluňknutí, jako se tam nerozlehne, ale... A jo, že se celý tím bytem rodičů rozlehne. Ne, tím záchodem, protože... Víš, jako hruzu jsem měla já jít u vašich na záchod, jo. Natož u kluka, se kterým jsem teprve pár týdnů a jsem u něj poprvé, takže jsem se to snažila vydržet. Jak jsme tak leželi a koukali na film, pořád mi to v břiše dělalo takové divné zvuky. Znělo to, jako bych prdila. On se na mě vždycky jenom tak divně podíval a já jen pronesla, Ježíš, mě nějak kručí v břiše. Jo, to jsem taky vždycky takhle, jako ježiš, to trhavení toho jídla, to je hrozný. Pak se to ale začalo zhoršovat a opravdu jsem měla pocit, že to nevydržím. Tak jsem mu řekla, že si odskočím. Říkala jsem si, tak co mám dělat, prostě potřebuju na záchod, tak tam potom vyvětrám. Šla jsem do koupelny, kde měli mimochodem prosklené dveře, takže byla vidět silueta. Jo, to je nejhorší, kdy vidět silueta, já to nechápu, proč ty lidi mají. Takže byla vidět silueta, jak tam sedím na záchodě. Byla jsem tam strašně dlouho, protože jak jsem to tak dlouho držela, úplně to nešlo. Byla jsem tak fakt už docela dlouhou dobu a najednou tam na mě začal ťukat, jestli je všechno v pořádku, jestli mi není špatně. Já sedící na tom záchodě, že ne, že v pohodě, že už jdu, cítila jsem se úplně blbě, myslela jsem, že to nejhorší mám za sebou, jenže. Chtěla jsem to pak vyvětrat, ale přísahám Bohu, něco bylo s tím jejich oknem, prostě vůbec nešlo otevřít. Zkoušela jsem to a bylo nějak zaseklý. Já jsem byla úplně v depresi, co budu dělat, neměla tam ani nějakou vůni. Abych to tam mohla nastříkat, je to blbý, ale byl tam fakt strašný smrad. Tak jsem se potom vrátila k němu do pokoje a on v tu ránu, že si taky odskočí. Ježiš, tam se prostě naschvály. Ježiši Kriste. Já jsem si říkala, no to snad nejžiši mra, že tam je hrozný smrad, to ne. Pak slyším, jak kašle asi z toho puchu a otevírá okno. Najednou šlo otevřít, že jo. No cítila jsem se opravdu dost trapně a žádné holce bych tohle nepřála, když radíte s tím klukem teprve pár týdnů. Vůbec jsem nevěděla, jak se mám před ním tvářit, když se potom vrátil. Ježíši Maria, já s tebou soucítím, ty kráso. Já jsem chodila s klukem, který neměli na záchod normální dveře, ale neměli na záchod. Prostě neměli ty klasické dveře, ale prostě nějaký plastový, jenom zašupovací, takže všude byly jako otvory a bylo slyšet prostě každý to. A hned u obýváku a kuchyně, kde prostě všichni prostě furt procházeli, no a právě taky přišlo na mě přesně jako vždycky na schvál tohleto. A to mě bylo trapně, tak mi bylo 19, tak tu chvíli to pro mě bylo trapně, teď už jako by mi to bylo jedno, že prostě jdu a co, pustím tam kabel pořádnej. To je super. A co to budu držet, aby mě bylo bříško? Ne. Jo, taky zážitek v takový vtipný, no pro Petra Rostomilej. Když jsem byla těhotná, těch prvních měsících, tak jsem byla strašně unavená. Fakt strašně jsem furt spala a spala jsem na gauči v obýváku.
Pamatuju si, že jsem nějak usnula a najednou se zbudím a potřebovala jsem polštář. Ale byla jsem v takovém polospánku. A já jako vím, že jako jsem chtěla polštář, protože jsem si přeležela ruku a prostě snažila jsem se nějak naznačit Petra, že chci polštář, ale byla jsem taková dezorientovaná, teď prostě unavená, hormony, všechno. A co jsem říkala? Čokoládičkovej! Čokoládičkovej! Já jsem se zhrozil, podíval jsem se na ní, říkal jsem si, lásko, co se děje, tady je někdo, co je čokoládičkový? Tam je čokoládičkovej! Tady je někdo čokoládičkovej? Jo, tam! A zase si lehla a spinkala. Říkala, jo, tak to je dobrá halus, tady to je čokoládičkovej. Čokoládičkovej. Jsme byli ještě bez Verunky, nebyli jsme ještě ani svoji a nebyla jsem ještě ani těhotná. Tak jsem přišla unavená z práce domů a Petr jako naznačil, jako, že by měl náladu, že jo? Tak já jsem říkala, fajn, tak já se jenom prostě aspoň trošku odpočinu, že bylo nějak, no to byl podzim a tam přijížděli různý ty školní z Norska nebo odkud, teď nevím, ze Švédska, nevím, a vím, že to jsme vždycky, jako to jsme se nezastavili, jako před Vánocem a takhle, když se to blížilo, přišly vánoční kolekce, prostě šílený. Byla jsem unavená, říkám, jo, okej, tak já jsem na chviličku lehnout. Jsem říkala, že za mnou přijde za 5 minut, no, za 10 minut. No tak nějak, no. Usnula jsem a vím, že mě budil. To je všechno, co vím, že mě budil. Ne, odcházela. A je fuj. A je fuj. Ty krása, no. Ahoj tady, jako asi v každém vztahu, tak je vtipných situací spousta. Já ti ale musím napsat ty poslední dvě díky, kterým se smějí pokaže, když je manžel připomene. Byla jsem na vyšetření v nemocnici a manžel tam šel se mnou jako podpora. Ještě před vyšetřením přišla do čekárny sestřička s dokumentací, kterou je třeba si přečíst, kontrolovat údaje a podepsat. Hned na začátku jsem si všimla, že tam mají stále uvedené moje příjmení za svobodná. Tak jsem na to upozornila a tak začala sestra opravovat chybu. A jak byla v tom přepisování, tak se mě rovnou ptá na kontakt někoho z rodiny. Kdyby byla třeba komplikace a tak dále, okamžitě odpovím. Samozřejmě tady manžela Jiří Chloupek. V tom se zarazím a kouknu se na něj se slovy Jiří, viď? On se na mě úžasně podívá se smíchy a říká, fajn, to si doma vyřídíme. Celá čekárna vybuchla smíchy. Milovali jsme se a najednou se podívám na, za okraj postele a tam sedí na zemi naše roční fenka. Už jsem se myslela, že dcera, roční dcera. A zkoumavě si nás prohlíží, pobavilo mě to a tak jsem se uchychtla. Manžel se mě rozněžněle ptá, co pak, a já prostě jsem nechtěla kazit chvilku, tak odpovím, to nic, něco ve mně. No tak to dík, zněla okamžitě odpověď a hned se odtáhl. Díky bohu, že se neurazil a nechal si to vysvětlit a zasmáli jsme se nakonec oba, ale tu větu od té doby jsem slyšela několikrát a tuším, že ji ještě uslyším tolikrát. To ní něco ve mně. Vtipný a trapný zároveň je ve vztahu prostě první prd. Nezapomenu, když to přítel udělal poprvé, dostali jsme záchvat smíchu a v tom svém záchvatu vytlačoval chudák šel. Můj dělal romantickou večeři a místo mouky použil moučkový cukr na obalení řízku. Přišla jsem domů, doma kouř jak prase, z toho, jak se cukr na řízcích připaloval. Aspoň se to se cítila po dlouhý době jako v klubu v té mlze. Ty maso v karamelu. No maso v karamelu, ty jo. Řekneme tedy to naše, to nejhorší. To, co jsme dlouho tajili, já myslím, že jsme to snad neřekli. Možná v jednom živém vysílání jsme to řekli. Já si taky myslím, v jednom živáku se to řeklo. Bylo to pod nátlakem prostě, strašlivý nátlak tisíce lidí prostě a to potom člověk řekne. To řekne všechno. No prostě chtěli na mě všichni vědět něco trapného, no a no prostě takhle, kolik, kdy to bylo, 2016, no to jsem měla blond vlasy. Takže jsme měli hlídání, tak na 2 hodiny, aby jsme si trošičku odpočinuli, že jo, od Verči. A udělají si večer pro sebe. Tak jsme jeli tady do jedné restaurace a sedíme tam, že jo, a teď já jsem byla taková, jak si jako, ne v náladě jako opitá, to já jsem nemohla, protože jsem kojila. No, ale v náladě. V jiný náladičce jsem byla, no, tak jsme tam tak seděla, jsem ho držela za ruku a teď jako právě chtěla jsem být jako svůdná, jo, že jsem mu chtěla říct, co bude následovat, až přijedeme domů. A já nevím, jak to, já to nemůžu říct na plnou hubu. No, prostě držela jsem ho za ruku, teď jsem na něj tak svůdně koukala a říkala jsem,
ušu tě a bude to dobrý. No, to by bylo ještě jako v pohodě, protože občas mu takovýhle jako věci řeknu, ale když jsem to řekla, tak zrovna v tu chvíli u mě stál pan číšník. Kterýho se nevšimla. Kterýho jsem si vůbec nevšimla. A jak jsem, my jsme seděli docela daleko od lidí, že jo, takže já jsem nepředpokládala, že to, co řeknu, někdo uslyší, jak jsem to neřekla zrovna potichu, že jo, tak jsem to prostě řekla, no a když jsme odcházeli, tak jako tak nějak jako pobaveně se na nás koukal, no, takže jako... No, on se musel už tam, jak jsi to řekla, jako on byl tam u nás, tak on jako šel, odcházel potom a jako... A já, takový jo. Udělal. No ty krásové, mě by se krve nedořezal. A nejhorší je, že když jsem, to jsem se slavila třicetiny, loni, nebo předloni dokonce, když jsme byli ve Firhausu, tak to už jsem byla pod vlivem trošičku alkoholu, že jo, protože to už jsem nekojila logicky. A řekla jsem mu to znova. A znova nasmíjela číšnice. Ale tentokrát jako to bylo fakt těsný, takže to asi neslyšela. Ale ty krásu, já mám na to štěstí. Když Maria, tak to chlap, tak to vzal s humorem. Ale tak jako v tu chvíli, že jo, prostě taky ho řekne, že jo, prostě a teď nejdu. My se s vámi loučíme, doufáme, že se vám tohleto video líbilo. Budeme strašně rádi, když pod video napíšete nějaké další vaše zážitky, trapný, z rande, z předchozí stavu a takhle vtipný. Ať se tak jako pobavíme na váš účet a nejenom, abyste se furt bavili na náš. No dneska jsme se bavili i na jejich účet. Jo, trošku. Tak jo, mějte se moc krásně, skladejte básně a budeme se zase těšit u dalšího videa. Mějte se, ahoj.